klimatické změny mohou být vlastně těmi faktory, které strkají lidi v těch nejohroženějších zemích a být jedním z důvodů, proč vlastně tlačí ta situace lidi k přemýšlení o migraci někam, kde je líp. A pokud nebudeme pracovat tam, to znamená pomáhat s těmi adaptačními, vyrovnávacími opatřeními vůči klimatickým změnám, a pokud také nebudeme sami výrazně zpomalovat a omezovat produkci emisí, tak je pravděpodobně, že během jedné, dvou, tří generací to může přinést i migraci v objemu desítek a desítek milionů lidí na světě, a to je vždycky těžká věc samozřejmě. Současný svět se zmenšil a je propojen všemi směry. Znamená to, že se nás opravdu dotýkají i problémy na velmi vzdálených místech planety. A bylo by naivní se domnívat, že se před nimi můžeme uzavřít. Možnosti, jak ovlivnit dění daleko od nás, jsou omezené. Ale co určitě udělat můžeme, je adaptovat naši společnost a krajinu na rychle se měnící klimatické podmínky. V naší obci jsme dopadli docela dobře, protože jsme změnili způsob hospodaření a jsme částečně energeticky nezávislí. Musíme sice pěstovat jiné plodiny a zavádění nových technologií nebylo zadarmo, ale žijeme. A vody máme dost, protože se sousedé nechali přesvědčit k vybudování závlahových nádrží. Pokud chceme, aby příští generace v Evropě a taky tady u nás doma mohly nějak normálně žít a fungovat, aby nemuseli řešit něco, co jsme zanedbali, tak potřebujeme vlastně zdravou, silnou a na ty klimatické změny připravenou krajinu. Ti mladí budou tyhle věci extrémní řešit v daleko větší míře, někdy třeba kolem roku 30-35, kdy do střední Evropy možná dorazí podnebí středomořské, velmi extrémní, kdy tady budeme mít půl roku vlhko a půl roku hluboké sucho. Vytvořit vizi krajiny nebo vizi adaptačních opatření není vůbec jednoduchý. Problém je, že vůbec v této společnosti, v této zemi nezaznělo takové zadání. Řeší to v celé řadě částí Evropy. U nás je to něco, co nikoho nezajímá. Je to příliš daleko přes horizont krátkodobého politického přemýšlení. Pokud chceme cokoliv změnit, musíme se proto nejprve rozhodnout a pak to prostě udělat. Abychom mohli s čistým svědomím odpovědět našim dětem, až se nás budou ptát.